já. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Amo. Ahoj. Ahoj, Sulo. Tak. Koho pak to tu máme, Pando? To je Balabal. Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Tak pojď, Pando, pojď, Bingu. Ahopity, Bingu, nevyplaš Balabala. Je ještě malinký. dobře. Tak jdeme. Pojď, Balabal. Hopity. Hipoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká, ahoj, milá Hipoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda, Bingu, promiň. můžeme si udělat večírek. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Říká, že ano. Dort. Mňam, mňam. mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, Hopity. Návem Díky, to. Sulo. To je hezká miska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hipoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůdka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam, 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 mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. Děkuju. Nom, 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 A jeden pro mě. Nom, nom. Mňam, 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 mňam. To je moc dobrý dort. Vrn. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal by si ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, Mňam, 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 jak mňam, to, že mňam. Balabal dostal 2 dorty? Mňam, Má mňam, velký hlad, Bingu, vidíš? mňam. Ale to Mňam, není mňam, fér. Hopity dostal jen 1. Mňau. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bum. Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope. Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil Ale ty zdala všechen dort Balabalovi. Chvíli. Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortů pro Hopityho. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano, Tak, co kdybyste se vy 2 omluvili? já se neomluvím. A já taky ne. Odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando.
To je ono, ano. No a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hoppitym je nám to líto. Promiň, Bingu, promiň, Hoppity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano, Dobrý nápad. jdeme. S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hoppity. A to není fér. Tak si Hoppity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hoppityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby. To je Bingův svět. Dopisy! Podívej. Tenhle je pro tebe, Bingu. Pro mne? Je od Suly? Tak ho otevři a uvidíme. Je od Suly! Přesně tak. Píše se tu pro Binga s láskou Sula. Moc se mi to líbí. Může jí také něco vyrobit? A můžeš jí to dát, až si tam odpoledne půjdeš hrát. Dobře. Tak, co budeme potřebovat? No, čtvrtku, růžovou. Sula má ráda růžovou. A taky pastelky. A ještě nějaké fixky. A nezapomeň na lepidlo, s tím vše spojíš. Hop. Pastelky. Co to bude, Bingu? No, já. A Sula. A její kouzelná vílí hůlka. Sula má ráda víly. Podívej. Kouzelná hůlka. Sule se to bude moc líbit. A co dál? Lesklí hadi. Sula je má ráda a vždycky je dává na svoje obrázky. To je výborný nápad. Tady je lepidlo. A teď hady. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, Sule se to bude moc líbit. Rozhodně. Takže tu máme obrázek a lesklé hady. Co dál? Těstoviny! Sula je velmi miluje. Jistě. A co má Sula radši? Mašličky nebo vrtulky? Mašličky. Sula miluje mašličky. Děkuji, Flope. Ťup. Ťup. Víc lepidla. Ťup. Ťup. Opatrně, Bingu. Na to není tolik lepidla potřeba. Ťup, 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 ťup. Tak. Bingu, to lepidlo je pořád vlhké. Ono to celé ujíždí. Bude lepší to na chvíli položit, než to zaschne. Tady. Zkus to znova. A mašličky tam zůstanou? Ano, určitě. Tak. Hezky tam zůstaňte. Sule se to bude líbit. A co dál? Líbí se Sule peříčka? Ano, peříčka. Je tam žluté jako kachnička. Ano, tady je to žluté. Ještě lepidlo. Peříčko pro mě, peříčko pro Sulu, peříčko. Hotovo. Tedy, Bingu, to je krásný obrázek. Už jsi hotový? Ano, můžeme ho teď odnést k Sule? Už to uschlo? Ano, už je to dost suché. Pojďme. Momentíček, Flope. Zapomněl jsem přilepit drahokam na Sulinu hůlku.
No jistě. Hůlka musí mít drahý kámen. Pojďme jeden najít. Tenhle ten se Sule bude opravdu líbit. Flope, to lepidlo nefunguje. Potřebujeme rychle nové. Tady je. Je! Lepidlo! Díky, Flope. Flope, to lepidlo neteče. Chceš, abych to zkusil já? Ne, já to dokážu úplně sám. Ale ne. To lepidlo je teď úplně všude. Hop. Pro pána. Je vážně všude. Flope, teď je to celé zkažené. No, není to zkažené. Jen to dost lepí. Ano, když se lepidlo zmáčkne moc silně, tak se tohle někdy stane, ale nic se neděje. Sule se to teď líbit nebude. Možná to ještě není dodělané, Bingu. Nelíbí se Sule ještě něco, co bychom na to lepidlo mohli dát? Má ráda třpytky. Ano, tak co na to dát třpytky? Tak dobře. Tady jsou třpytky. Opatrně, Bingu. Juhu, třpytky. Hotovo? Hotovo. Ah, Podívej, Flope. páni, to je nádhera. Sule se to bude moc líbit. Výborně, ty můj králíčku. Pojďme to Sule hned dát. Jdeme. Ahoj. Sula mi udělala přáníčko a tak jsem jí jedno udělal i já. Dal jsem na něj nudle, lesklé hady a drahokamy a peříčka. Sula všechny tyhle věci miluje. Ale lepidlo pak udělalo prrrrsk. Všechno lepilo a já jsem byl smutný. Tak jsem na to lepidlo nasypal třpytky a všechno vypadalo mnohem líp. Máte-li pocit, že je obrázek zkažený? Možná jen není ještě dodělaný. Vyrobit přáníčko, to je Bingův svět. Moc se mi líbí. A to bude Ama. Přišla si pro tebe, Sulo. Nechci, abys šla domů. Já nechci jít domů, Bingu. Schováme se. Ano. Ahoj, Amo. Ahojky, je Sula připravená jít domů? Víš, Co jsi udělal s těmi opičáky? no, byli tady. Sulina třpitivá bota. Oni tu někde musí být. A mám tě. Dívá se do skřínky. To je ale škoda, že tu nejsou. Uvařila jsem Suliny oblíbené mega dlouhé špagety se sýrem. Ale teď ji asi budu muset sníst sama. Já miluju mega dlouhé špagety se sýrem. Je, Sula. Sulo, pojď ke mně. No, Bingu, ty drzí králíčku. Dobrá, zvedněte ruku, jestli jste se dneska dobře bavili. A teď je nechte nahoře a zamávejte si na rozloučenou. Ahoj. ahoj. Já se nechci loučit. Já se taky nechci loučit. Dobrá, a co ještě chvilku? Ano. Než to tady uklidíme, No, dobře. Dobře. budu počítat pospátku a přitom budeme uklízet. A až se dostanu k nule, bude čas, aby šla Sula domů. Připraveni? 10 a Piccadilly. 9 a Piccadilly. Tady. Dobře. 8 a Piccadilly. Flope, Ano. 7 a Piccadilly. Tak a je to. Je, moje bota. Kde je ta druhá? 6 a Piccadilly.
Mami! 5 a Pikadily. Nemůžu jít domů bez svých třpitivých bot. To je 4 a Pikadily. Tak je schováme. Ano! A pak už se nikdy nebudeme muset loučit. Ano, nikdy žádné ahoj. 3 a Pikadily, pořád počítám. 2 a Pikadily. 1 a Pikadily. A 0. Kam jste schovali Suliny boty? Nejsou ve skřínce? Ne. Kdybych byla Sulina bota, byla bych v koši na špinavé prádlo. Sulo. Aha. A teď, kde je ta druhá? Binku, neschoval si Sulinu třpitivou botu do záchodu, že ne? No tak, zvedni se. Pro pána. Bingu! Králíčku Bingu, znáš pravidla. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Fuj. Tak, a teď tu ubohou botu opláchneme. Ale já jsem nechtěl, aby šla Sula domů. Tak jsem tam schoval její botu. Teď je celá mokrá, Bingu. No tak, Sulo, najdeme ti něco, v čem půjdeš domů. Kvůli Bingovi mám mokrou botu. Sulo, to přeci uschne. Bingu, jak to, že má Sula mokrou botu? Schoval jsem jí do záchodu. Nechtěl jsem jí namočit. Ty jsi ji schoval do záchodu? Nechtěl jsem se se Sulou rozloučit. No a teď je to hezky smutné loučení. Smutné loučení. Bingu, myslíš, že bys to dokázal změnit na radostné loučení? Sulo, promiň, že jsem ti namočil botu. Můžeš si vzít mou žlutou holinku. Žluté holinky se nenamočí. Aha. To je od tebe moc hezké, Bingu. Sulo, nechceš si ji zkusit? No dobře. Takhle půjdu domů. To je legrační. A svoji botu můžeš nosit hned, jak uschne. A až k nám zase přijdeš, vezmeš si zpátky svou holinku. Můžu si přijít hrát už zítra? Samozřejmě, že můžeš zítra přijít. Hurá! Dobrá. Ahoj, Bingu. Nashledanou, Flope. Nashledanou, Amo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahoj. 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 Sula si k nám přišla hrát a my se nechtěli rozloučit, tak jsme schovali její třpitivé boty. Já jsem jednu schoval do záchodu. Byla pak celá mokrá. Sula pak říkala, že to není hezké rozloučení, ale smutné. Tak jsem dal Sule svoji krásnou žlutou holínku. A pak jsme se loučili. Ahoj! Ahoj. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Loučení, to je Bingův svět. Ahoj. Tak, jste připraveni si hrát? Amo, můžeme si teď zahrát na schovávanou? Ano, můžu pikat jako první. Schovávaná. Dobrá. Ticho, prosím. Ano, Sulo? Musím jít čůrat. Ale jistě, pojďme. Ale ne. Ne. Než začneme, dojdeme si na záchod. Ale já nepotřebuji na záchod, Amo. Víš to jistě? Ano. Vážně jistě? Dobře, v pořádku, Bingu. Tak pojď, Pando, vláček jede na záchod. Zastavte ten vlak, já musím na záchod sehnat. Čurát! Určitě nepotřebuješ jít taky, Bingu? Tak dobře. Zkoušel jsem to, ale nešlo mi to. Ale je dobře, že jsi to zkusil. Hotovo!
Tak kdo je připravený hrát na schovávanou? Ano, já. Můžu pikat jako první, prosím. Já chci taky pikat. Koko si řekla první. Bude pikat a počítat do 10. A pak vás půjdu všechny najít. A pamatujte, ten, koho najdou až jako posledního, bude pikat příště. No dobře. 1, 2, 3, 4, Pando, já tu byl dřív. 6. Já taky. 7, 8, 9, 10. teď vážně musím jít čůrat. Ale Pando. Přerušíme hru. Někdo musí na záchod. Tutut. Vážně nepotřebuješ jít taky, Bingu? Ne, hrajeme na schovávanou a já chci příště pikat. Amo, podívej. Našla jsem slipy. Někdo tu ztratil slipy. Kam dáváme ztracené věci, aby je tam někdo zase mohl najít? Do koše se ztracenými věcmi. Nebojte se, ztracené slipy. Někdo si vás zase najde. Už jsem hotový, Amo. Můžeme zase hrát? Dobře, připravit. Pozor. Teď! 1, 2, Bingu, co kdyby si se schoval tady v koši se ztracenými věcmi? 5, 6. Zmiz, byl jsem tu první, Pando. Já jsem tu byl prvnější. No, myslel jsem, že se schováváte a ne, že si lezete po zádech. Pando, pojď se schovat sem ke mně. Dobře. Bingu, že potřebuješ na záchod. Dobrá, pojďme. Ne, nemůžu. Koko mě uvidí a já prohraji. Bingu, jestli potřebuješ jít, přerušíme hru. Opravdu to vydržíš? Ano, já chci pikat. 8, Tak dobře. 9, 10. Už jdu, já už jdu. Sula, mám tě. Tak, a teď si jdu pro tebe. Koko si jde pro tebe, Bingu. Aha. Slyšela jsi to? Bylo to od pohovky nebo od koše? Od koše. Pando, mám tě! Ne, říkal jsem košík. Už chybí jen jeden. Tak, kde pak je králíček? Aha, už na tebe jdu, Bingu. Mám tě! Ha, budu pikat. Výborně, Bingu, vydržel si to. A teď jdi. Ano, ty teď budeš pikat. Hrajeme znova. Bing musí nejdřív na záchod. Ajaj. No tak, Bing se počural na podlahu. nevadí, Bingu. O nic nejde. Můžu se podívat? Promiň, Amo. Snažil jsem se to vydržet. Snažil ses to vydržet, ale nepovedlo se ti to. To je v pořádku, Bingu. Zvedněte ruce, kdo z vás se někdy počůral. Já! Když jsem byla menší. Tak. A Bingu, co uděláš příště, až se ti zase bude uprostřed hry chtít na záchod? Řeknu si. Tak. Přestaneme hrát a pojedeme na záchod. Přesně tak. A teď, kde bychom ti našli suché oblečení? Já vím, podívám se do koše se ztracenými věcmi. Bingu, podívej. Slipy. Díky, Sulo. Slipy. Výborně, suché slipy. Slipy. Do toho, Pando. Slipy. Já pikám. Přesně tak. Ahoj. Schovával jsem se a tak jsem nešel na záchod s ostatními. Koko mě našla až jako posledního, takže jsem měl pikat.
Ale pak jsem se počůral do kalhot. To nebylo moc hezké. Ale Ama to všechno zase uklidila a Sula mi našla suché slipy. Měli byste se vyčůrat dřív, než začnete hrát. Nebo přerušte hru a jděte. Dojít si včas na záchod. To je Bingův svět. Čur, čur! Maliny. Na, ochutnej, Bingu. Děkuji, Flope. To je dobrůtka. Chci ho mít plný, až úplně po okraj. Můžeš ho naplnit hned, Flope? Nemůžu, Bingu. Chvíli to potrvá. To je Jilly. Můžu dostat Nanuka, Flope? Prosím. Jistě. Dneska je pravý Nanukový den. Jdeme. Ahoj, Jilly. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahoj, moc rádi tě dnes vidíme. Ahoj, Popsy. Tak, čím by ses chtěl ochladit v tenhle horký den? Pomerančový. Ten mám rád. Lahůdka? Jaký je ten zelený? To je svěží citron s limetkou. A tenhle je z lahodného rybízu. Dal bych si lahodný pomerančový nanuk, prosím. Dobrá volba. 2 pomerančové nanuky. Tady to je. Nezapomeňte, lízejte rychle, než se vám roztečou. Tak jo. Děkuji, Jilly. Dobrou chuť. Tak zase někdy. To ano. Tak ahoj. Ahojky, Popsy. Dobrý den. Co si dnes dáte? Pořád není plný, Flope. Ne, zatím ne. Co kdybychom si sedli do stínu a snědli při tom čekání ty nanuky? Dobře. Lízej rychle, než se rozteče. Správně. Co to bylo? Ta voda vystříkla, Flope. Slyšel jsem to. Podíváme se. To je žabka. Ahoj, žabko. Žabko? Asi je jí horko jako nám. Ano, a chce se taky koupat ve vodě. Flope, nelíbí se jí tam. Ona chce jít ven. No tak, žabko, skoč. Budeme jí muset pomoct. Neboj se, žabko, pomůžeme ti. Můžu ji nabrat? Dobrý nápad, tak položíme ty nanuky. No tak pojď, žabko. Hlavně opatrně, ať té žabce neublížíš. Dobře, pojď, žabko. Ona plave pryč. Tady, Bingu, zkus to znovu. Pomalu, pomalu. Uplavala pryč. Možná, že se bojí, Bingu. Když budeš ten kýbl držet naprosto nehybně, možná, že k tobě připlave. Naprosto nehybně. Aha. Tudy, žabko. Tak. To je ono. Flope, už je v tom kyblíku. Dobrá práce, Bingu. Ukaž, pomůžu ti. Pomalu, pomalu. Tak, necháme ji ve stínu. Opatrně. Tak jdi, žabko. To je ono. Ahoj, žabko. Zvládl jsem to. Pomohl jsem žabce. Dobrá práce, králíčku. Teď ty nanuky, Flope. Mňam, mňam, mňam. Můj nanuk. Ojej. Co se stalo, Flope? Nic tu nezbylo. No, roztekly se nám. Nanuky se musí sníst rychle. Zatímco jsme pomáhali žabce, nanuky se roztekly. Ale já toho nanuka chtěl. Já vím, já ho taky chtěl. A můžeme si koupit další? No, to nepůjde, Bingu. Jilly je pryč. Podíváme se, co máme uvnitř. Dobře. Co takhle tyhle šťavnaté maliny? Maliny mám moc rád, ale nejsou ledové, Flope. No,
Led tady máme, Bingu. A maliny. Flope, a mohli bychom je smíchat? Skvělý nápad. Brenda! Mixer Brenda. Nejlepší mixer na jídlo. Nejlepší mixer Brenda! Dobrá. Maliny. Jo! Mňam, Dobrá mňam, mňam. práce. Teď let, Flope. Jo. Jedeme na maximum. Potřebujeme pomalou rychlost. Dobře. Tak. Teď. Ledové maliny. Mňam, mňam, mňam. Vypadá to ledově a ovocně. Oh, malinová kaše. Mňam, mňam, mňam. To je dobré jméno. Jedna malinová kaše pro tebe a jedna pro mě. Oh, mňam. A mohl bych si ji vypít v tom bazénku, Flope? Dobrý nápad, Bingu. Ahoj. S Flopem jsme měli nanuky. Jenže do bazénku skočila žába. Cák. A nemohla ven. Tak jsem jí pomohl ven z kyblíku. A pak jsem jí dal do stínu. Jenže mezitím se nám naše nanuky roztekly na sluníčku. Takže jsme se s Flopem rozhodli dát do mixéru maliny a led. A vznikla nám skvělá malinová kaše. Až budete mít nanuka, musíte ho lízat rychle, než se celý rozteče. Zmrzlinové nanuky, to je Bingův svět. Oh, mňam, mňam, mňam. Kvak, kvak, kvak. Kvak, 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 kvak. Ha, tak co, Bingu? Už jsi vykoupaný? Kvak, Máš pyžamko? kvak. Tak co dál? Dečka! Dečka? Víš to jistě? Myslel jsem, že po pyžamu následuje čištění zubů. Dečka! Jen na chvíli, Flope. Fu. Oh, je tak měkoučka. Ano, A krásně voní. to ano. Zbožňuju svou dečku. Je tak mazlící. Teď ty, Flope. Je mazlící. Mazlící. Jsi vykoupaný? Jo? Máš pyžamko? Jo. Dečka je připravena? Všechno pěkně mazlící? Jo. Tak co teď? Hopity vrm. Hopity vrn? Jo. Hopity se taky musí připravit do postýlky. Vážně? A podívej, taky má svoji dečku. To ano. Jeho dečkou je jeho plášť. Mazlící. Tak a je to, Hopity. Jsi přikrytý svojí dečkou. Nezapomněli jste s Hopitym na něco? Zuby. Nevyčistil jsem si zuby. Možná byste mohli s Hopitym udělat vrn do koupelny a vyčistit si zuby spolu. Dobře. Hopity. Bingu, Co je, Flope? ukáž. Tak. Hopity vrn. Vrn. Posaď se sem, Hopity. Připraven? Já to zvládnu. Nevymáčkni moc, malinko postačí. Vyplivnout? Vypláchnout? Bim! Dobrá práce, králíčku Bingu. A teď je na řadě Hopity. Tak jo. Bim! Hodný, Hopity, už si pěkně čistý. Jo. Správně. Koupel, pyžámko,
Dečkový plášť, Jo, umytý hopity, jo. vyčištěné Jo. zuby. A co dál? Teď potřebuju čůra. Dobře. Hotovo? Jo. Flope, Co se děje? dečka je celá mokrá. Opravdu je celá mokrá. Usuší, Flope. To nejde, Bingu. Dečka byla v záchodě a je celá špinavá. Ale já ji v postýlce potřebuju. Já vím, Bingu. Ale teď ji musíme dát do pračky. Ne. Vyperu ti dečku, až budeš spát a ráno bude zase pěkně čistá. Ale já tu dečku potřebuju. Je čas jít spát. A musím se s ním mazlit. Já vím, Bingu. Mazlení v postýlce. Hop. Třeba se s tebou o svou dečku podělí hopity. Je moc malá. No, je malá. Ale jaká je? Je měkoučká. A jak voní? Jo, voní krásně, Flope. A je mazlící? Moje dečka je sice lepší, ale tahle je taky mazlící. Dost mazlící na usnutí? Jen pro dnešek. Zítra svou dečku dostanu zpátky? Určitě. Tak jo, koupel, pyžámko, umytý hopity, vyčištěné zuby, připravená dečka, ještě něco? Pohádka! Dobře. Nedaleko, za rohem jen kousíček, do postýlky jde umytý hopity a To je kráníček. pohádka o Hopitym Správně, Bingu. O hopitym a o tobě. a o dečce. Správně. Ahoj! Flop mi udělal plášť z dečky, abych mohl dělat s Hopitym. Jenomže dečka se pak namočila v záchodě a byla celá špinavá. Flop musel dát dečku do pračky a já byl smutný. Hopity se pak se mnou podělil o svůj plášť. Když nemůžete obejmout svou dečku, je fajn najít si do postýlky něco jiného na mazlení. Dečka, to je Bingův svět. Je tak mazlící. Hopity se dnes necítí dobře, sestřičko Sulo. Dobře, doktore Bingu. Dám mu náplast. Tak je to lepší. Amo, potřebujeme dalšího pacienta. No, tak se podíváme. Kdo by ještě potřeboval ošetřit? Mám pocit, že už jste tady pomohli úplně všem. A co třeba tamhle, Amo? Tady jsou jen hračky na ven, ale možná, že je jedna z nich nemocná. Tak se podíváme. Na co pak tu vy dva čekáte? Ama nám hledá nové pacienty. Jsme doktoři. Co to bylo? Nemůžu vám najít žádné pacienty, ale... Můžeme se podívat, Amo, prosím. Tak, dobře. To je taxi. Ano, velmi hlučné taxi. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Ono mluví, Bingu. Ano, mluví a mluví a mluví. Už si nechci hrát na doktory. Pojďme si hrát s mluvícím taxíkem. Dobře, Bingu, tak jdeme. Ukaž, roztlačím tě. Připravit a jedem. Teď tě budu tlačit já. Tut, rychleji. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Už jsem si nastoupil, hlupáčku. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Jsem nastoupený. Hloupé mluvící taxi. Teď to zkusím já, Bingu.
Ahoj, já jsem mluvící taxi. Pojďme se projet. Tak dobře. Pojď, Sulo, chce se jet projet. Můžu to zkusit, Bingu? Jasně, já budu tlačit. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Jsem špinavé, potřebuji umít. Můžeme to mluvící taxi umít tamhletou konvičkou. Prima nápad. Přestaň, Bingu. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Nechci si nastoupit. Jsi celé mokré. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Neposloucháš nás, hlupáčku. Tak, jak to jde s tím mluvícím taxi? Chce, aby si někdo nastoupil, ale my nechceme. Už to mám. Může si nastoupit Hoppity. Dojdu ti pro něj. Děkuji, Flopem. Mluvící taxi je trochu mokré. Právě bylo v myčce. Celé jsme ho umyli. Tak jo, ty budeš řídit, Hoppity. A my tlačit. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Nastupte si. Hoppity už si nastoupil. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Jsem špinavé, potřebuji umít. To už jsme udělali. Teď už si čisté. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Jsem špinavé, To potřebuji mluvící umít. taxi je hloupé. Opakuje stejnou věc pořád dokola a dokola. Jo, pokaždé, když zmáčknete klakson. Ahoj, já jsem mluvící taxi. Jsem špinavé, potřebuji umít. Proč neřekne něco jiného, Flope? Chci ho strašně moc řídit. Můžeš ho řídit i tak. Potřebuješ, aby řeklo něco jiného? Má přece mluvit. Zmáčkneme ho spolu, Bingu. Jeď rychleji. Jeď rychleji. Jeď rychleji. Bingu, ten klakson se rychleji. zasekl. Jeď rychleji. Pojedeme rychleji. Jeď. No tak, Bingu, tlač, tlač. No tak, Sulo, ještě rychleji. Rychleji. Rychleji už nemůžu. Přestaň říkat, jeď rychleji. Bingu, pust ho. Jeď rychleji. Rychleji. Ne, Jeď rychleji. ne, Ať přestane. Rychleji. Zastav ho. Jeď rychleji. Flope. Tak jo, mluvící taxi. Už máme toho tvého žvanění dost. Aha, to je lepší. Mluvící taxi mluví až moc. Kde je Hoppity? To ne. Chudáček Hoppity. Tady je Bingu. Chudáčku Hoppity, měl si nehodu. A je. No, máme štěstí, že je tady doktor Bing a sestřička Sul. To ano. Děkuju, Amo. Vezmeme si Hoppityho do nemocnice. To budete potřebovat sanitku. To není sanitka, to je mluvící taxi. Když nebudete mačkat klakson, mluvící taxi může být čím jen budete chtít. Zkuste to. Já budu tlačit. Tak jo, do nemocnice. Dotlačím ho do nemocnice. Ahoj. Hráli jsme si se Sulou s mluvícím taxi. Umělo mluvit. A opakovalo stejnou věc pořád dokola. Potom mluvící taxi řeklo, jeď rychleji, jeď rychleji, jeď rychleji a nechtělo přestat mluvit. A pak nabouralo. A Hoppity si ublížil. A tak jsme si hráli na doktory a mluvící taxi nám dělalo sanitku. A dělalo Když si na něco hrajete, můžete si ze své hračky udělat cokoliv budete chtít. Hraní, to je Bingův svět. A teď můžeme jet kamkoliv. Tohle mám moc ráda. Tancuj s námi, Charlie. Ano, a tančí i Charlie. Charlie.
Jupi! No, Tančíš skvěle, Charlie. myslím, že Charlie začne brzy chodit. Charlie. No tak, Charlie. Brzy budeš chodit. Kdy bude Charlie chodit, Flope? Přesně se to říct nedá, Bingu. Ale zdá se, že je připraven. Tohle je skvělý. Znovu. Co je dál? Tahle. Jo. Tohle mám ráda. Opatrně, Charlie. Jejda. Charlie. Oh. Tady máš. To je má cinkací bota, Charlie. Půjčíš mi ji? Jo, klidně. Ta je pro tebe moc malá, Bingu. Bing byl kdysi Hele, menší. tady jsem já v cinkacích botách. Byl jsi tak roztomilý. A kde je ta druhá? To nevím. Tady není. Nejspíš se schovává. Kde asi je? Cinkací boto. Cinkací boto. Cinkací boto. Charlie. Tahle ne. Tuhle už jsme našli dávno. Cinkací boto. Našel jsem... Smrdutou ponožku. Cinkací boto. Kde pak jsi? Ahoj si je. Teď už máme cinkací boty. Děkuju, Koko. Jsou tak pěkné. Máš moc velké nohy. Ano. Cinky. Hele, Flope. Vyrostl si, Jo, Bingu. teď už jsem veliký. Koukni na moje cinkací boty, Charlie. Charlie. Můžu si je vyzkoušet? Jenom na minutku, pak tě hned vrátím. No dobře. Taky na ně máš velké nohy, Koko. Ale já je nemám na nohách. Hele, Aha, máš chodící ruce. cinky, cinkací boty. A teď ty, Bingu. Dobře. Ťapy. Ať si je vyzkouší Charlie. Dobrý nápad. Dobře. A nesmíš se vrtět, Charlie. Jsou mu akorát. Charlie mu se moje cinkací boty líbí. No tak, Charlie, tanči. Charlie mu se moje cinkací boty líbí. Opravdu? Taky si myslím. Flope! Charlie. Chodí. Charlie chodil v mých cinkacích botách. To ano. Bingu, díky tvým botám Charlie chodí. Přesně tak. Ano. Charlie, ty chodíš. Charlie. Jo. V bingových botách. Vypadáš tak roztomile. Tak už si je nech. Vždyť jsou moje. Ale už jsou ti přece malé, Bingu. A Charlie mu se opravdu líbí. Ale jsou to moje cinkací boty. Aha. Myslím, že Charlie má ty cinkací boty rád stejně tak jako ty, Bingu. Může si s nimi pohrát. Ale jenom na chvilinku. Ano. Jen na chvíli. Na Charlie. Mám ti je zase obout na nohy? Bing ti chce pomoct, Charlie. Ano. Můžeš si ty cinkací boty na chvilku půjčit, Charlie. Ano. Tak.
Charlie říká děkuju, Bingu. Schválně, jestli bude znovu chodit. Tak pojď, Charlie. Charlie! Vidíš, Bingu, Charlie zase chodí. Děkuju, Bingu. Můžeš si ty moje boty nechat. Jsi hodný, králíčku Bingu. Cinky, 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 cinky. Ahoj! Našel jsem svoje cinkací boty. Ale už mi jsou malé, protože jsem vyrostl. Takže jsem je obul Charliemu a on si je chtěl nechat. Byl jsem pak trochu zmatený. To jsou moje cinkací boty. Pak v nich Charlie poprvé v životě chodil. Všichni jsme byli tak nadšení. Řekl jsem, že si je teď může nechat, protože je potřebuje. Cinkací boty. To je Bingův svět. A teď je to Charlieho svět.